Nacházíme se ve městě Tanvald v Libereckém kraji. Město, které je vlastně bránou do Jizerských hor, má něco okolo 6 000 obyvatel a je to město, které sami vidíte, že je plné zeleně, plné krásných budov a hlavně příležitostí pro turistický ruch. Tanvald před stolety byl jedné z nejprůmyslovějších oblastí České republiky, nebo Československa tehdejšího, takže to byla velmi dobrá adresa z hlediska podnikatelských aktivit. Dnes bohužel po úplné ztrátě toho textilního průmyslu jsme zase top adresa pro rozvoj cestovního ruchu, čili diametrálně odlišné věci, nicméně myslím si, že se po stoletech zase vrátíme do období, kdy Tanvald začíná být velmi dobrou adresou a lidé ho vnímají velice, velice pozitivně. Jinak taková rarita je Jára Cimrman. Tanvald je jedno z míst, kde ten Jára Cimrman velmi významně působil. Byl tady i velmi, velmi dlouhou dobu tady pobýval. My jsme mu tady vyrobili nebo vystavili kino, nebo podle něj nazvali kino, a nahoře ho můžete vidět v té kostce, což je dílo Jára Cimrman v mlze. Tady máme naši dětskou sjezdovku. Já jsem teda předsedou ještě jednoty tělovýchovný a tady končí dětská 120-metrová sjezdovka. Tu financuje hodně město a to je taková rarita. Jo. Prostě dítě vyjde v přeskáčích z baráku a jde sem. Tady máme asfaltový pump track, který dohromady stál asi 5 milionů korun. Nicméně pro nás to je velmi významná aktivita právě pro ten cykloturistický ruch, protože nejenom závodníci, ale i normální bajkeři si rádi zajedou a dospělí i malí si rádi zajedou tenhle ten pump track. Pak tady máme traily, to jsou dětské výukové traily, to tam se podívám když tak na kraj, jenom právě určený pro výuku a zase zdokonalování těch dětí. A nahoře se dostaneme k trailům na Velkém Špičáku, což jsou traily, které jsou v rámci těch velkých trailů spojených s lanovkou, která vede z druhé strany. Historicky je to místo, kde před nějakými 80 lety bylo první místo startu tanvaldské bobové a sáňské dráhy, která potom vedla Tanvaldem až dolů k hotelu Koruna. Pak se to postupně zkracovalo, čili i tento start se pak posunul o kousek níž, protože tady po startu byla rovinka a při horších klimatických podmínkách, tak ty bobisté na těch dřevěných bobech tehdy ještě museli vyskočit a kousek potlačit, ale pak už to je kopec dolů. Tady vidíme právě ten koridor, kudy po tom startu ti sáňkařský a boby jeli. To je architektonické dílo, které do architekti, jak mi říkali dost často, něco vymyslí a pak někdo to utělejte, jo, a vybudujte. Takže tady se tato vyprojektovala tato vyhlídka jako taková. Potom se utěla ta základní kostra, přijel se měřáb, ten ji usadil, podívalo, řeklo se, kde bude asi sedět. Teď museli projektanti a statici umístit a trošku i podpořit třeba tu skálu tak, aby to bylo bezpečné. Zase se ta vyhlídka odvezla pryč a tam se to nastrojilo, připravilo a na podruhé už jsem obrovským jeřábem už jsem dávali ty jednotlivé prvky a v tuto chvíli to je ta naše chlouba, která Tanvald tak jako průmysl textilní před stolety, tak teď proslavila, krom jiného proslavila tato vyhlídka a dokumentuje a ten pohled z ní dokumentuje Tanvald dnešní doby, to znamená Tanvald, který je úplně ideální pro trávení volného času a pro bydlení. Tady vidíme sídliště, které tak, jak
ty možnosti byly a ono bylo dost brzy privatizováno a to bylo i za vzorem mnoha dalším českým městům, tak se ty nezledné, tenkrát nezledné monstra se objevily v takovémto barevném provedení, jsou zateplené, jsou energeticky velice významné, máme svoji teplárnu, kterou si řídíme my, čili nemáme to za účelem nějakého zisku, ale proto, aby ti lidé tady měli co nejpříhodnější to bydlení a i to bydlení v tom sídliši tady je příjemné. Takže sami vidíte, jo, to je prostě bazám na duši. Letos chceme koupit elektroauto pro potřeby jídelny, máme jednu jakoby věřovnu a 4 výdejny a to auto prostě pendluje tam a zpátky, ujede 400 metrů, zastaví, vyloží, jede zpátky, zastaví, vyloží, čili to tam si myslíme, že to elektroauto by mělo být nejlepší a jak jsem vám to říkal už předtím na té škole, základní škole sportovní, už máme vyprojektovanou a plánovanou fotovoltaickou elektrárnu, která má mít 99 kWh, která by vlastně zabezpečovala to, že v rámci té přípravy jídla se bude využívat ta energie z toho slunce a v rámci výuky a sportovní haly se bude také využívat. Případné přetoky máme plánované do veřejného osvětlení nebo do dalších prvků. Tady máme naše nabíjecí stanice. My jsme to dělali právě i pro naše potřeby, protože si myslím, že úřad má, je jeden z těch institucí, která by měla mít snad pomalu pouze elektroauta, protože většina mých kolegů, úředníků vlastně jede za určitými pracovními záležitostmi v řádech set metrů, možná málo kilometrů. A ta spalovací jednotka v tom autě klasickém trpí, když není zahřátá. A tady se vlastně ani nezahřeje a už se zastaví. Když to u toho elektroauta by toto mělo všechno odpadnout a vlastně my dojedeme, kam potřebujeme, a to auto by mělo být i z hlediska dalších těch nákladů, co se týká provozních a oprav, zcela někde jinde, než jsou ty spalovací motory. Škoda Auto jako tuzemský výrobce motorových a elektrických vozidel je samozřejmě součástí procesu připravenosti na elektromobilitu a nejenom to. Součástí toho procesu připravenosti na elektromobilitu je nutný proces připravenosti infrastruktury. To znamená, že je potřeba vždy v těch místech, kde bude dobíjen elektromobil, zajistit dostatek elektrické energie a vytvořit velmi jak komfortní, tak jednoduché řešení pro ty uživatele. To znamená, že Škoda Auto se v tuto chvíli účastní několika aktivit, které by měly tu infrastrukturu v České republice připravit na masivnější příchod elektrických vozidel. Naším cílem je řešit nejenom dostatek veřejných nabíjecích stanic, ale pomáhat samozřejmě našim zákazníkům, mezi které patří i obce a municipality a kraje, aby pro ně ten přechod byl co nejjednodušší. To znamená, že být partnery v té připravenosti, v připravenosti na ten systém dobíjení, na zajišťování dostatku elektrické energie, ideálně zelené energie, zajišťování si vlastní výroby a zajištění vlastně celé ekonomiky toho provozu. Dle našich zkušeností, které skutečně už jsou dlouhé, jsou to roky, kdy my vlastně tenhle proces řešíme a myslím si, že máme i velmi dobré výsledky z hlediska nárůstu těch veřejných nabíjecích stanic, tak naše největší zkušenost je s tím, že by to mělo být posuzováno jako celek. A teď v tuto chvíli je asi jedno, jestli je to obec, nebo je to soukromý subjekt, nebo je to firma. Každý by se na to měl koukat komplexně. To znamená, že nejenom si přišroubovat wallbox na zeď, ale měl by se zamyslet nad tím, kde bude získávat elektrickou energii, aby to bylo ekonomické. Jestli si ji vyrobí, jestli má zdroj, jestli má bioplynovou stanici, jestli má fotovoltaický panel nebo vodní elektrárnu. V podstatě zvolit si prostě ten správný zdroj, nebo i může mít samozřejmě výhodný kontrakt s dodavatelem. Záleží, co je pro něj v tuto chvíli jako efektivní. Současně by měl řešit nějaký systém. To znamená, že prostřednictvím jakého systému buduje ta obec, ta firma, vykazovat to nabíjení. Je tam určitě legislativní záležitost spojená třeba s účtováním a tak dále. Takže vždy my doporučujeme se na to koukat jako celek a v žádném případě nedoporučuji kouskovat.
protože i s tím máme určité zkušenosti, kdy docházelo ke kouskování toho projektu a pak ty jednotlivé části spolu nekomunikují a je to velký problém. A v neposlední řadě se zamyslet i nad tím, s kým to děláte. V tuto chvíli samozřejmě je na trhu spousta subjektů, které jsou schopni toto záležitost dělat, ale je zde i spousta subjektů, které toho schopni nejsou, takže bych určitě varoval a doporučoval mít prověřené partnery. Municipality jsou naše, musím říct, věrnými zákazníky a musím říct, že tahle lojalita se posílá právě třeba hodně tou krizí, která nastala na energetickém trhu po té Putinově invazi, protože oni zjistili často, že předtím třeba, nechci říct bez hlavy, ale v rámci nějaké rychlé cenové výhody třeba s odpuštěním přeběhli k nějaké konkurenci, která se ukázala být neúplně důvěryhodná. Tu zkrachovala, tu se na ně z odpuštění vykašlala v těch krizových týdnech nebo měsících, takže nám významně narostl i podíl právě zákazníků, kterým nabízíme komoditu, znamená elektrickou energii a zemní plyn v municipalitách, města, obce, ale opravdu těch nejmenších až po největší. Ono, my jsme často žijeme v představě, zejména my, co žijeme v hlavním městě, že všechna města jsou velikosti Prahy, Ostravy, Olomouce, Plzně, ale ono 80% našich spoluobčanů žije v malých obcích v téhle zemi. A tohle jsou, musím říct, naši věrní zákazníci, teď podstatně věrnější v oblasti komodity. No a právě, že díky tomu, že k ním máme vztah třeba v oblasti elektrické energie a zemního plynu, tak jsme navázali na tu spolupráci tím, že dneska máme hodně solární elektrárny. Děláme jim právě ty úsporné projekty, energetické úspory už na bázi EPC nebo normálním investičním projektem, ale oni také dneska hodně už sahají do oblasti budoucích energetických komunit, hodně se baví s námi o řešení v oblasti akumulace, zná bateriové řešení, nabíječky na elektromobily. Tohle všechno, co vypadalo ještě před pár lety jako sci-fi, tak dneska reálně ty obce chtějí a musím říct, že celá řada menších obcí a měst je v tomhle smyslu třeba i daleko před naším hlavním městem, což je taková zdravá výzva, si myslím, pro Prahu, aby v tomhle se nastartovala, ale celá řada těch obcí je v tom hodně daleko a my se jim snažíme víc říct právě díky komplexitě těch řešení, které umíme. Kdybych zmiňoval projekty, které zděláme naposledy, tak by byly vlastně stovky, protože my ročně realizujeme pro těch, řeknu třeba 20 000 zákazníků, kteří jsou právě z oblasti veřejné sféry, protože ono to nejsou, to jsou města, obce, kraje, prostě všechny formy municipalit a samosprávy, které si člověk může představit, tak to jsou to tisíce projektů, takže ono jenom z těch významnějších je to určitě, jsou to řešení, která nejsou jenom ty ikonická, o kterých jsem mluvil, která jsou obvykle v těch větších městech, ale můžu říct, jsou to třeba celá řada krajských nemocnic nebo těch větších nemocnic, ať jsou to Karlovy Vary, Cheb, je to Jihlava. Tohle jsou třeba řešení, které nejsou tak vidět mediálně, ale dětské léčebny teď mi napadají shodou okolností, anebo nový areál Brouně. Tohle jsou všechno třeba zdravotnická zařízení, musím, že jsou jako velmi oblíbená a častá řešení právě pro tenhle sektor, protože nemocnice obvykle doslova vykrvácely kapitálově po covidu a plus těch posledních krizích. Takže oni v podstatě jsou dneska, musím říct, velmi rádi za projekty typu EPC, kdy všechno, co se nainstaluje a udělá, a jsou to třeba i stavební práce, nejenom ty energetické. A v případě nemocnice představme, že to není jenom elektrika, že to je elektřina, plyn, voda, pára. Ono řešit vodu třeba pro operační sály, to je opravdu jako laboratorní sofistikované řemeslo pro naše experty. Jo. Že tohle všechno udělat komplexně, tak a navíc bez kapitálové investice ze strany té nemocnice, protože z toho hradí z té potenciál, z té budoucí úspory a to garantujeme, je dneska, musím říct, poměrně vděčný, jako vděčné řešení a ta poptávka stoupá. Stejně tak je cíle, nebo v téhle zemi máme 10 000 škol, tak celá řada těch škol samozřejmě podobný problém, zase by měli jiné výdaje než zdravotní, ale měli a mají samozřejmě, tak chtějí úsporná řešení. Navíc teď začíná dobíhat takový ten paradox 90. Určitě si vybavujete celou řadu zateplených škol, takový si komunistické éry, těch panelákových škol, zateplení. Ono to vypadalo skvěle v té době, na to dotační tituly, tak se to hodně dělalo, jenomže ona ta budova v podstatě nedýchá. Dnešním pohledem na komplexnost energetiky, která je nejenom o elektrické energie, o příkonu, ale je třeba také o kvalitě vzduchu, rekuperaci, osvětlení, ta budova je vlastně zavřená, nedýchá, takže oni vyžadují jakousi druhou vlnu teďka perestrojky tyhle školy, protože potřeba je znovu dát do souladu s posledními parametry, které vychází z direktivy pro budovy a tak. Upřímně řečeno, ta města jsou a obce jsou daleko aktivnější než je stát jako takový. My hodně často připomínáme právě ústředním představitelům státní správy, že by mohli následovat v tom obce. Nedávno jsme na to dělali celý seminář v poslanecké sněmovně pod kuratou paní předsedkyně a říkáme jim, že by mohli trošku stát následovat, protože my dneska máme spočítáno, že kdyby státní budovy, to znamená ministerstva, fakultní nemocnice, vysoké školy, ty, které patří takzvané objekty vlastněné státem v tom našem žargonu, tak kdyby stávající tempo rekonstrukcí, a my jsme vděční, že většinou z
vlastně děláme my, ale na druhou stranu to stávající tempo rekonstrukcí by vedlo k tomu, že by ty budovy byly rekonstruované někdy v roce 2062, takže strašně dlouho. A do toho víme, máme spočítáno s naším svazem moderní energetiky, tak máme spočítáno, že jenom na tomhle na těchto úsporách ve státních budovách, těch stovkách státních budov, ne těch tisíci veřejných další, by stát mohl ušetřit až 20 miliard. A to si myslíme, že tohle zejména v době konsolidačních balíčků je prostě velmi atraktivní záležitost, takže hodně tlačíme na úspory, ale musím, že čím menší města, obce, tak tím více, jak se hezky česky říká, challengeují třeba hlavní město Prahu i ústřední orgány státní správy bez pochyby. Zmínil jste komunitní energetiku, tak už dneska máme na vládě ten dlouho očekávaný Lex 2, tuším se tomu říká. Ano. Je dobrý nebo špatný? Zaplať pánbu, že ho máme. To je první asi poznámka, protože jsme na něj čekali velmi dlouho, vláda ho schválila a nyní putuje do Poslanecké sněmovny. My doufáme ve velmi rychlé projednání a doufáme, že tam bude konstruktivní dialog i s opozicí, protože tato norma by neměla být prohlasována nějak takzvaně na krev. Jsme si vědomi úzkých míst i na straně toho, že máme zde nějakou energetickou stabilitu, naší bezpečnost naší sítě. Ale přesto tam vnímáme intenzivně několik okruhů, o kterých bychom chtěli jednat. A to z řady důvodů, protože se domníváme, že jak to bude nastaveno na začátek, na to, jak budou zaváděna energetická společenství, jak bude zaváděna celý koncept komunitní energetiky, tak to ovlivní i míru a ochotu za masivního zapojení obcí do tohoto konceptu. A my vidíme v zahraničí, že to jde, že to nemusí být vůbec administrativně náročné. A obáváme se, že ten zákon přináší určité administrativní překážky, které by bylo ještě vhodné zvážit, když to řeknu velmi jemně. My tam vnímáme problematické zaprvé omezení počtu odběratelů nebo účastníků v tom jednom energetickém společenství, které míří na poměrně nízkou číslovku 1000, což my víme už dnes od našich obcí, že pro mnohé jejich plánované projekty to prostě nestačí. Já jsem měl možnost mluvit i se zástupci Národní sítě místních akčních skupin, kteří jsou z tohoto čísla doslova zděšeni, musím to říct takto otevřeně, a neodpovídá to tomu, jak to funguje tento koncept v zahraničí, protože já jsem sám měl možnost navštívit několik energetických společenství, třeba i v Belgii, mluvil jsem i s předsedou významného energetického společenství Belgii Jean Depou, který vlastně ukazoval, máme skoro 70 tisíc odběratelů, bojujeme dokonce proti energetické chudobě. Naši účastníci toho našeho společenství už si dávno zvykli na to, že dosahujeme těchto výkonů a vlastně neohrožujeme žádnou stabilitu naší energetické sítě. Takže o tomto čísle bychom chtěli vést určitě debatu, byť pro mnohé projekty to bude dostačující, tak přece jenom zase jako ztratit třeba i několik, třeba 10, 15, 20% projektů, jenom proto, že tam dáme toto umělé číslo, mně připadá ne zcela podložené. Druhá věc, která je ještě možná zásadnější, je otázka míry distribučních poplatků, přenosových poplatků, protože komunitní energetika by měla skutečně spočívat na sdílení energie, kterou vyrobím v místě. Takže v obci maximálně přes hranici jedné obce, kde se jako dokáže takto vyrobená energie spotřebovat. Máme samozřejmě příklady v zahraničí, kdy Vídeň je součástí komunitní energetiky a tahá si energii třeba desítky kilometrů ze vzdálených oblastí. Ale ty distribuční poplatky, které u nás podle návrhu budou vlastně ve nestenčené míře zachovány, tak jsou významný problém a limit. Limit pro rozvoj komunitní energetiky, protože pokud vy budete muset zaplatit za využití té distribuční sítě vlastně plné poplatky a cílem nebylo právě zatížit takhle razantně ty vznikající energetické společnosti nebo ta společenství těmito odvody, tak to určitě podlomí jejich konkurenceschopnost a ten koncept bude určitě oslaben. My víme z řady států, jako je Francie, Rakousko, Španělsko, že třeba když si takzvaně opravdu využijete tu síť distribuční do úrovně několika kilometrů, dvou, tří, jednotek kilometrů, tak dokonce někde to máte zadarmo.
Právě to je podpora vzniku komunitních energetických společenství. My tam zatím v tom návrhu máme jako takzvaně plnou palbu. A toto bude předmětem našeho výrazného tlaku, protože já chápu zájem ministerstva a vlády na tom, aby byla zajištěna právě ta stabilita, aby to takzvaně zase přeneseně nedopadlo na ty energeticky chudé, ohrožené těmi poplatky, protože někdo je bude muset platit. Ale měl by se najít vyváženější model, protože nějaká úleva by tam určitě být měla, nějaká motivace. Právě v tom, že i uvidíte, že když vyrábíte energii v místě, tak máte i nižší poplatek. Prostě to je logické. Navíc vy nevyužíváte ty traťovody, energetické energovody, nevyužíváte desítky kilometrů. Dneska, když jste běžný zákazník, tak samozřejmě se vám dodává energie z elektráren třeba mnohdy třeba desítky kilometrů. A já tam chápu, že potom teda mám platit vlastně plnou hodnotu té distribuce. Ale pokud využiju jenom jako část, opravdu velmi zanedbatelnou část, tak si myslím, že prostě je nesmyslné platit plnou částku. Je to jako třeba, když si koupíte železniční jízdenku na celou Českou republiku, tak zaplatíte za celou Českou republiku. A pokud si to koupíte na jeden kraj, nebo takzvaně na jednu obec, tak je ten poplatek musí být zákonitě nebetyčně jiný. A toto je, myslím, že výrazný problém. A myslím si, že tady obce už mi i volali starostové, že toto, když si to spočítali, tak mají pocit, že očekávali daleko vyšší míru podpory ze strany státu. A myslím, že tak byla i různá veřejná vyjádření zástupců této vlády, že to bude výhodné. A já tam zatím tuto výhodu nevidím. A ani to zahraniční srovnání nedopadá pro Českou republiku a pro ten návrh dobře. Takže o tom budeme chtít určitě jednat.